Ahoj, tady je Zazy. S tímto seriálem se naučíš z Pro Tools snadno, rychle a bez zbytečných keců. První díl bude trochu fádní, ale nezbytný. Založíme novou session a nastavíme Pro Tools tak, aby šlapaly jak hodinky. S kratkou Command N na Macu nebo Control N na PC vytvoříš novou session. Objeví se dialogové okno, které ti teď popíšu blíž. Session můžeš vytvořit úplně z čistého listu, nebo můžeš použít šablonu, template. Ten ale bývá pro začátečníka spíše matoucí, časem si stejně vytvoříš template vlastní. Hned na úvod je dobrý říct jednu důležitou věc. Dbej na to, abys měl projekty nejlépe na interním, nesystémovém disku. Žádný flashky, žádná síťová úložiště, ani disky na drátech. Teď už se jen rozhodni, kam budeš sessiony ukládat. Zda na předem určené místo, nebo po každé jinam. Session má podobu adresáře, kam se ukládá vše, co tvému projektu náleží. Ještě si zvol formát zvukových souborů, WAVy univerzální, a pak taky vzorkovací frekvenci a bitovou hloubku. Volba správné vzorkovací frekvence je obzvlášť důležitá, protože se během práce dá měnit jen velmi, velmi nesnadno. V našem krátkém seriálu pojedeme na vzorkovací frekvenci 48 kHz a bitové hloubce 24 bitů. Zaškrtávací políčko Interleaved pak znamená, zda bude vícekanálový zvuk v jednom souboru nebo bude každý kanál zvlášť. Název sešny vol krátký a raději odteď zapomeň na Jana Husa a diakritiku. Vítej v editačním okně, které už nikdy neopustíš. Kdyby jsi ho omylem zavřel, najdeš ho v menu Window. Aby ti Pro Tools fungovaly stejně jako mě, půjdeme nastavit preference. Ty jsou nezávislé a neukládají se do sešny. Na kartě Display volím zobrazení plugin podle druhu a výrobce, protože někdy je to rychlejší tak a někdy tak. Karta Operation pak obsahuje dvě důležité položky. Edit Insertion Follows Scrub, nech zaškrtnuté. A automatickou tvorbu záloh si zvol tak, abys při pádu systému nelitoval. Na kartě Editing si pak nastavuji minimální délku crossfadeu pro techniku Quick Punch a taky základní tvary fadeů vůbec. Jestli úplně nevíš, o čem mluvím, pust si hnedka díly o crossfadech. Setup a Playback Engine. Okno, kde si volíš, jakou zvukovou kartu budou Pro Tools používat. Také tu vidíš velikost bufferu. Čím je vyšší, tím větší zátěž Pro Tools zvládnou, ale bude jim to déle trvat. A na závěr setup I/O, neboli input-output, vstupy a výstupy. Když něco nehraje nebo hraje jinam, často bývá chyba právě tady. To je pro teď vše. V dalších dílech se dozvíš něco o importu audia, videa a o práci s timecodem. Tak neváhej a klikni tam.